Hezký den, milí čtenáři. Od středy tu máme léto a k tomu, abyste je prožili co nejlépe, pro vás týdenní Jalovec připravil již 25. vydání. Dozvíte se, že majitelé zejména škodovek ve Valašském Mezříčí by se měli mít stále na pozoru, protože labkům se pořád zamlouvá ve městě tento typ osobních vozidel. Máme pro vás také informace o dopravní situaci v Rožnově, která jitří vášně. A jaká úskalí musí řešit radnice Vsetína kolem stavby nového nádraží a přilehlé nákupní galerie. Sportovní stránky nabízejí bohatý servis a napovídají, které týmy v soutěží postupují, nebo jsou definitivně odsouzeny k sestupu. K tomu všemu samozřejmě Jalovec zařadil články a fotografie z kultury a nezapomněl ani na příznivce luštění. Za celý tým týdeníku Jalovec vám přeje hezký den Tomáš Zbranek. Pro Valašsko jsou typické tři věci. Slivovica a Jalovec. Jalovec vycházá každé úterý.